Ahoj, dneska si ukážeme, jak na hru v tercích, což znamená, že můžete melodii, kterou znáte, obohatit o druhý hlas, který bude vlastně v rozmezí malý nebo velký tercie, co jsou 3 nebo 4 půltóny. Ukážeme si nějaké cvičení, to, jak tam ruka vlastně během toho hraní může postupovat a řekneme si, kde to jde a nejde použít. Takže nejde to použít vlastně úplně ve všech písničkách. V některých je to tak, že vlastně musíte ten interval tercie, když si najdu Cčko, tak ta tercie, velká tercie bude interval CE. Takže vlastně to je to hraní v těch tercích. Hraju vlastně ten dvojhlas. V některých písničkách to jde bez zbytku, některý se musí kombinovat vlastně ještě se sextama, což je vlastně zase 6 tónů, velká malá sexta. Do toho teďka nebudeme zabíhat, ukážeme si tady ty tercie. Tím, jak přecházím postupně na harmonice, tak se mění buď to velká nebo malá tercie, ale co potřebujeme, je prakticky jak na to. Takže ukážeme si úplný základ, najděte si klidně Cčko a k tomu vlastně zmáčkneme Ečko, vlastně prvním a třetím prstem. Palec, zmáčka C, prostředníček Ečko. Tahle dvojice tónu. To prostě se musí naučit fungovat i v těch dvojicích, potom vlastně zase nezávisle na těch ostatních. Takže ideální je, když vám zbytek ty ruky zůstane v klidu, když ty prostě nikam jako nejsou v napětí, když nikam se nevzdálí od té harmoniky. Tak vlastně tady máme tu základní C. Potom další část bude vyměnit vlastně na ukazováček a prsteníček. Teďka budu hrát vlastně D a F. DF těmhle dalšíma prstama, další dvojicí. A jako třetí bude vlastně, teď budu hrát E a G, jo? Vlastně prostředníčkem a maličkem. Ideálně, aby fakt, když hrajete, aby oba dva tóny zazněly vždycky spolu, aby to nebylo, že jeden prostě je rychlejší než druhý. Je to takový jednoduchý základní pravidlo, ale někdy se prostě stává, že někdo má jeden prst rychlejší, tak je důležité je sladit, aby šli dohromady. Můžete si zkusit tady ten základní prstoukat, je tam a zpátky vlastně, od toho v těch dvojicích. To je vlastně základní způsob, jak fungují ty dvojice. Když budu potřebovat mít v té melodii někam vejš, tak jsou tam zase přehmaty, podobně jako máte přehmaty v základním prostokladu stupnic, tak tady jsou taky přehmaty tam a přehmaty zpátky, plus ještě se mezi harmonikářema používá rozšířený prostoklad, že nehrajete vlastně od dvojice, kdy hraje palec a prostředníček, ale že si tu polohu rozšíříte, že vlastně hraje palec spolu s ukazováčkem vlastně s mezerou. Můžu zahrát klidně ty stejný tóny, ukážem si tu rozšířenou polohu. Palec zase C, E, udělám vlastně palec a ukazováček, bude tam teďka mezera. A když půjdu dál, tak vystřídám, přehodím vlastně další tón, to F, zahraju tím prostředníčkem a palec posunu na D. A zbytek je stejný, jak jsme zkusili. Tím pádem se v té melodii dostanete o jeden kousek dál, takže já sám jako na hraní používám i ten rozšířený prostoklad, že nehraju jenom ty tři základní polohy, ale ještě přidávám vlastně tu, kde je palec ukazováčkem. Můžete si zkusit tohleto druhý. Můžete to udělat vázaně nebo vlastně stakatem. Se hodí, jenom takový jako jednoduchý cvičení. A teď půjdeme na ty přehmaty.
Těch je jakoby celá řada, ukážem si jenom jako některý, jenom pár, který vlastně se s nima třeba setkáte. Občas se používají i prostě skoky, že z nějaký polohy skočíte na jinou, ale pokud je to možný, tak se ty skoky do toho hraní zařazují co nejmí. Ideální je vždycky, jednodušší je vždycky pro toho harmonikáře, který tu pravou ruku pak nehlídá, přehmat, kde vlastně nějaký z těch tónů použijete jako výchozí polohu pro ten nový hmat. Ukážeme si teď několik typů přechodů, který vás u té hře v tercích můžou potkat. Je jich spoustu, bude jich ještě víc, než vám teďka ukážu, ale jde o ty základní nápady a jakoby způsoby, které se dají při té hře využít. Tak, začneme tím, když mám to základní postavení, palec a prostředníček, první, třetí prst, tonice E, vyměním za druhý čtvrtý, tony D, F. Tak, teďka, když budu chtít dostat se ještě dál, potřebuju tu melodii posunout dál, tak se používá podklad palce, že ten palec, který teďka je volný, tak dáte vlastně mezi ty dva prsty, teďka ho dávám na tom E, a ve chvíli, kdy dopadá na tu klávesi, kdy už jako dosedá, tak tu ruku uvolním a přidám k tomu palci ještě zase ten třetí prst. Teď ho dávám na Gčko. Takže to ještě jedno. Ještě zpomalím. Odkládám. Je to zase určitý typ přehmatu, který je výhodný pro to, abyste na té harmonice tolik neskákali, ale spíš přehmatávali, aby ta ruka byla jistá. Takže to je jeden typ. Můžete si to zkusit tímhle tím způsobem úplně po celé harmonice směrem dolů, abyste si ho trochu natrénovali. Obdobně můžeme jít i zpátky, jo? Když vlastně jdu tímhle tím způsobem. A chci jít zpátky, tak vlastně zase ve chvíli, kdy jsem na prvním a třetím prstu, tak chvíličku tam ten palec nechám a zase kolem toho palce přesunu vlastně ten druhý a čtvrtý prst, jo? Dám takový zase překlad. Můžete to zkusit vlastně tam a zpátky. Stejným způsobem tam i zpátky. To je jeden typ přechodu. Ukážeme si nějaký další. Někdy se používá takový přechod, že vlastně ty tóny, které hraju, chytnu jenom jinýma prstama. Většinou se to používá, když vlastně v tom prstokladu jedu z vyšších tónů do nižších, jo? Když pojedu třeba. Jo? Teď jsem vlastně ty tóny, začínal jsem zase CE, ale na třetím pátém prstem. A tyhle ty tóny, které jsem držel, jsem zase zpátky chytnul třetím a pátým prstem. Jo, teď jsem byl na prvním a třetím a ty stejné tóny vlastně tam, kde byl ten palec, tam položím prostředníček a vedle doplním malíček. To je ve chvíli, kdy potřebujete nějaký tón zopakovat, ale ten prstoklad posunout jakoby směrem vejš. Ukážu si ještě něco stejným způsobem, když se vracím zpátky. Jak jsme si ukazovali ten přehmat na druhý a čtvrtý prst směrem zpátky kolem toho palce, tak nemusíte tam dávat druhý, čtvrtý prst, ale můžete tam dát dokonce zase třetí a pátý. Jo? Vlastně kolem toho palce se posunout tímhle způsobem. Ukážu to ještě jednou, teďka začínám vlastně s tónama A a C.
a teď udělám ten velký přehmat kolem palce. Zase to umožní mi to dostat se v tom prstokladu dál. Když budete používat tu rozšířenou polohu, to znamená, že budete hrát i některé tóny palcem a ukazováčkem s mezerou, vlastně prvním a druhým prstem. Tohle ten začátek. Tak i tak se můžete dostat i kolem toho palce, můžete zase udělat nějaký z těch přechodů. Buď kolem toho palce dál druhý, čtvrtý prst, anebo třetí, pátý a pokračovat dál. Jo, tímhle tím způsobem se dá postupovat dál. Ukážem si teďka přechod směrem do vyšších tónů, když na tom posledním tónu zůstávám a potřebuji ho přechytnout. Vlastně pojedu, budu hrát, dohraju k tomu třetímu a pátému prstu. A tam, když jsem skončil, tak místo toho třetího prstu můžu za něj, nebo těsně za něj dát palec, ve chvíli, kdy zase ten palec dosedá, tak ten hmat uvolním a k tomu palci doplním třeba ten třetí prst. Padá to takhle. Potřebuji se v tom prostoru dostat dál, dělám to třeba tímhletím způsobem. Už jsme si ukázali, jak jít zpátky, to bylo vlastně tímhletím způsobem zase. Dostanu se třeba k prvnímu třetímu a před ten palec položím vlastně zase ten třetí prst a doplním pátý. Těch přechodů je samozřejmě mnohem víc, ale šlo o to ukázat si takový základ, asi nejzákladnější princip je, že vy vlastně můžete to dělat někdy skokově, ty přechody, to se používá co nejméně, můžete dělat to podkládání toho palce, to se používá hodně, že když jdete nahoru, tak ten palec tam vlastně položíte a přehodíte si ten prstoklad. Když jdete zpátky, tak to stejná věc, někam dojdete, palec tam necháváte a kolem něj vlastně dáte další prsty. Jo. A ve chvíli, kdy ty prsty dopadají, tak ta ruka se zase narovnává, aby ten palec mohl pokračovat v tom pohybu, který je potřeba, aby mohl vlastně zase dodržovat tu dvojici. Řekneme si ještě, kde ty tercie můžete využít. Tak můžete je využít v řadě písniček, ale často se stane, že to v té písnice nemůžete použít bez zbytku. Že to budete muset zkombinovat s nějakým dalším tónem, že ta tercie nebude stačit, že ten nějaký tón, který byste tam chtěli zahrát, tam nebude sedět. I poslechově, i vlastně, když bychom se podívali na to teoreticky, tak i vlastně do té harmonie nebude sedět. Jak to poznám? Je to trochu, není to úplně jednoduchý, ale není to zase až tak složitý. Když mám nějaký akord, hraju ho v doprovodu, Cčko, tak ho najdu tady. Cčko obsahuje tyhle ty tři tóny, C, E, G, C, E, G. A vlastně já, když mám na začátku taktu akord, tak oba dva ty tóny v té dvojici musí patřit do toho akordu. Při každé změně akordu to tak musí být, že oba dva ty tóny musí náležet tomu akordu. To znamená, když to v té terci nevychází a říkali jsme, že vlastně tu terci vytváříme tak, že ten melodický tón je ten nejvyšší a tu terci dáváme směrem dozadu, aby to ucho dobře rozeznalo. To znamená, když budu hrát melodii, která bude začínat v akordu C a budu začínat od Ečka, tak není problém. Směrem zpátky tu terci doplním, kde to bude z Ečka, půjdu ještě na Cčko. Takže budu mít krásný tóny C, E, to do toho akordu sedí. Když budu mít Gčko, tam to sedí taky. Ke Gčku doplním zase ten tón E. Krásně to tam sedí, na začátek akordu. Kde to nesedí, je ten tón C.
tam, když bychom přidali terci, tak poslechově můžete si ověřit, že to tam, jakoby ten tón tam nesedí, protože tu terci jsem přidal a bylo to Ačko. A ten tón A v tom akordu vůbec není, což je problém. Proto kdybych začínal Cčkem, tak nemůžu začínat, ta melodie začínala Cčkem, tak nemůžu začínat tím způsobem hraní v tercích, ale musím začínat v sextách. Jo, vlastně to je... Tam už ten tón bude sedět. Ta sexta zpátky k tomu Cčku je zase tón E, který už tam patří, který tam sedí. To znamená, že já během hraní v některých písničkách to musím kombinovat. Mělo by to při každý změně akordu, by tam oba dva ty tóny měly náležet a vlastně ideálně na začátku každého taktu by ta první dvojice taky tam jakoby měla do toho akordu sedět, aby to poslechově bylo správně. Ta melodie se potom někde jako prolíná, všechny ty dvojice, jako jasně, všechny ty dvojice tam sedět nemůžou, ale vždycky se změnou akordu a ideálně na začátku taktu, aby to tam sluchově a harmonicky bylo správně. Takže řeknu ještě příklady třeba písniček, kde to jde bez zbytku, třeba úplně jednoduchá Holka modrooká, nebo Na pankráci, nebo Ta slepička kropenatá. Jo, tak tyhle ty všechny jdou zahrát jenom s těma terciema. Je jich samozřejmě ještě víc, ale u většiny, který mě teďka napadají, tak tam alespoň nějaká ta sexta, ten delší interval musí být a na to se podíváme zase třeba příště. Takže tohle to by byly základy hraní v tercích a můžete zkusit ty jednotlivé cvičení, které jsme si ukázali, zkuste si třeba naučit pár písniček, které najdete někde v notách, že jsou jako jenom v těch tercích a můžete si i vyzkoušet najít si vlastní prstoklad za pomocí těch přechodů, které jsme si ukázali. Tak, já doufám, že to bylo dobrý a uvidíme se zase někdy příště. Tak ahoj.